Nyní dovolte, abych vám představil naši zásahovou jednotku. Jedná se o elitní útvar krajského ředitelství, který ročně uskuteční přibližně 80 až 100 zásahů. Z toho 20 z nich se jedná o střelbu, barikádu a podobné vysoké rizikové incidenty. Jsme známi svou okamžitou akceschopností, kdy výjezdový čas je do 3 až 5 minut. Kromě přímých zásahů a zajištění veřejného pořádku přepravujeme i nebezpečné vězně, zajišťujeme bezpečnost prezidenta a dalších chráněných osob. Poskytujeme krátkodobou ochranu a provádíme první úkoly směrem proti teroristům a únoscům. Pokud situace nesnese odkladu, jsme schopni zasáhnout i před příletem útvaru rychlého nasazení. Scénář ukázky je takový, že na základě operativní činnosti kriminální policie jsme obdrželi informaci o přepadení skladu, kde probíhá shromažďování a třídění humanitární pomoci. Pachatelé jsou organizovaná skupina s vojenskou minulostí, disponují těžkými vozidly, zbraněmi i výbušninami. Pracovníci centra jsou nyní v ohrožení života. Úkolem nasazených sil je tedy zajistit zadržení pachatelů tak, aby nedošlo k ohrožení rukojmích a současně zajistit obranu objektu. S ohledem na charakter a vojenskou minulost pachatelů je k součinnosti vyžádána polská jednotka Soft Agat a vrtulník Bell letecké služby Policie České republiky. Je potvrzeno, že v objektu zůstalo několik ozbrojených osob a že pachatelé používají jednu z příjezdových cest, která může být zaminovaná. Nyní jste viděli přílet policejního vrtulníku, slanění pyrotechniků, aby připravili upoutávací výbuch a výsadek týmu odstřelovačů zásahové jednotky. Naše působiště není jenom na našem regionu, ale také Olomouckém kraji, Zlínském kraji a pokud si to vyžádají bezpečnostní situace, dokážeme zasáhnout i kdekoliv jinde v České republice. Historie této jednotky je delší než 30 let. Práce v zásahové jednotce klade na policisty mimořádně vysoké nároky, aby se jen mohl stát členem, musí projít náročným výběrovým řízením a poté pravidelným a dlouhodobým výcvikem. Ten zahrnuje nejen fyzickou přípravu, ale i taky psychickou odolnost, schopnost porovnat bez stresu, pracovat bez stresu a správně reagovat v kritických situacích. Odstřelovači zaujali pozici, pachatele mají v objektu pod kontrolou, zaminované vozidlo Tatra z pachateli odjela do bezpečného prostoru. Situace před budovou je tak vyhrocená, že odstřelovač vyhodnotil ohrožení života rukojmích, kdy zákrok takzvaně nesnesl odkladu a provedl velmi přesnou ránu, která tohoto pachatele eliminovala. Nyní na plochu najel náš zásahový tým, který provádí záchranu rukojmích, zadržení pachatelů. Naši operátoři musí perfektně ovládnout svou zbraň, protože pravděpodobnost jejího použití je vysoká. S naším zásahovým týmem na ploše vidíte 3 15-tunové vozidla MRAP polské armády Agat, které kvůli zaminovanému okolí poskytují krytí naší zásahové jednotky. Tyto vozidla jsou navrženy tak, aby oddali nástražným výbušným systémům. Jednotka Soft Agat je speciální vojenský útvar určený k plnění náročných úkolů. Jejich hlavní poslání zní stručně: najít a zabít. To znamená, že jsou připraveni zasahovat při těžkém, nejtěžším hrozbám. Naše jednotka je nasazována při náhle vzniklých událostech, například při ozbrojených přepadeních, únosech nebo braní rukojmích. Stejně tak se podílíme na plánovaných akcích z útvaru kriminální policie, Národní centrálou proti organizovanému zločinu a protidrogovou centrálou a dalšími.
Prakticky se jedná o kauzy, které se dotýkají organizovaného zločinu, obchod s lidmi, obchod se zbraněmi, distribuce drog a vydírání a loupeže. Na závěr ukázky začínají týmy hlásit ovládnutí situace, objekt vozidlo, okolí jsou pod kontrolou. Část pachatelů byla neutralizována a zbylí jsou zadrženi. MRAPy a ostatní vozidla provedly kontrolu okolí, kryjí eskortu rukojmích a zadržených a vozidla se formují do kolony a odjíždějí pryč. Mezi naše základní zbraně zásahové jednotky Moravskoslezského kraje patří německé samopaly HK-MP5, MP7, útočné pušky HK-416 a 417 a pistole Glock 17, Glock 26. Kromě nich využíváme i brokovnice, granátomety a naši ostřelovači pracují se zbraní SAKO. Nyní máte poslední možnost vidět celou kolonu, jak odjíždí po zdárné akci.